přeju další hezký večer v pořadu Cestovatelské středy v Národním muzeu. Když ne, kvůli covidu v Národním muzeu, tak jsme v horolezeckém bytě, v horolezeckém Pelechu, Kutlochu, u špičkový horolezce Máry Holečka. Máro, vítej. No tak já vás zdravím, ahoj. Tady nevím, jestli zrovna ten horolezecký Kutloch na tom, jako tady je to vidět. Jo? Jako žádná jeskyně to není a dokonce i těch artefaktů jako lezeckých tady má minimum. A z jednoduchého důvodu, abych si to neokoukal. To znamená minimum třeba jenom hor a podobných věcí, protože já se nechci okoukat některé věci. My si tě spojíme, já určitě hlavně s Pákistánem. Co Pákistán? Já tyhle z ty místa mám rád, plus tam jsou samozřejmě krásné hory a to není jenom Karakoram, který opravdu ten východní v těch nejvyšších kopců, ale on je vysoký, i když naráží potom zase na to další pohoří, na ten Hindukuš, který je prostě úžasný pohoří, ať jsou Tiričmir, ať je tam Rakaposhi, jako prostě, který už je v Hindukuši, to jsou fantastické místa a krajinově zase úplně diametrálně odlišný. Jo. Nehledě na to, že ten Pakistán má ještě další výhodu a to je to, že díky tomu, že tam opravdu lidi se bojí jezdit, nebo je to nějak jako takovým jejich nezájmu, dobře, vynechme strach, jo. Ale myslím si, že to hraje velkou roli, tam je jedna z věcí a to je to, že za ten rok, který tam je, jako ten lezecký, anebo ten, takový ten turistický, kdy se jezdí do těch hor, tak tam projde sakum prdum i s těma horolezcema, když nepočítám teda místní obyvatelstvo, tak tam projde něco přes 5000 lidí. Pakistan máme asi oba dva rádi, je to tak možná až uchylka, která fakt je výjimečná. Proč máš ty rád Pakistán? Ale pozor, jako bylo to není, já mám rád jako všechny kouty toho světa, jo, protože já nerozděluje na jednotlivý místa, který mám radši, preferuje, protože to je jako se ochudit jako v lásce, jo. Já tu opravdu mám ten svět, a obzvláště ten svět hor, nemluvím teďka jenom o těch místech, který třeba navštívil jsem, buď jenom za skalkama, za lístci, anebo prostě jenom jako ve svý podstatě turista, ano, ve svý podstatě turista, návštěvník. Jo, ale ten svět hor má daleko větší barevnost a každý má své to místo kouzlo. Neopakovatelný kouzlo, nezaměnitelný kouzlo, někde ani lidi nežijou, to znamená, je to naprosto opravdu opuštěný místo, ať je to třeba Antarktida, anebo třeba ohnivá země. To jsou místa, kde opravdu na velkém rádiusu nenarazíte na lidská obydlí a je to tvrdý žití tam, takže proto tam lidi nežijou. Že? No a pak máme Afghánistán, že? Ten taky třeba... Teď jsem chtěl právě naši velkou taky, úchylku, to, co jo. Máme hodně rádi. Ty jsi tam byl ze současných lesců vlastně, jakoby jeden z prvních, co jsi tam napáchal nějaké hezké věci. Co ten Afghánistán? Když to vezmu, Afgoš je prostě samozřejmě, jestli jsem mluvil o Pakistánu, že tam není turismus, tak jako o tom Afghánistánu to je naprosto jasný. Jo? Z důvodu proč, protože tam probíhá nejenom nějaké vměšování toho západního světa, jak já to vnímám, ale samozřejmě je tam i ten vlastně ty kmenoví vůdci se tam navzájem ve své podstatě vyřizují své účty a tak dále. Jako prostě je to složitá země a byla historicky složitá. Jo? Je to taková geopolitické místo, ale dobrá. To nejzákladnější pro mě vlastně, co byla ta hybná síla a ta zábavnost, tak to bylo právě z knížek třeba Wilde Heckla. Že? Ty fotky a ta pionýrská doba, ty první československé výpravy, která tam v roce 1965 odjela a přivezla tenhle ten příběh, ten svůj zážitek, a který je vlastně zachycený v těch fotkách, tak to je natolik bylo pro mě silná motivace se tam už jako děcko jsem se na to koukal v tátově knihovně a já jsem si říkal, já se tam jednou musím podívat. Jo. Když hovoříme o střední Asii, tak nelze nezmínit naprosto výjimečný horolezce, chlapa, který je etnolog, etnograf a zná střední Asii, konkrétně i Bachan, jako málo kdo, Libora Duška. Jak se ti s Liborem spolupracovalo? S Liborem vlastně se naše cesty protly až v momentě, kdy jsme vlastně dělali, a teďka myslím tím jakoby blíž, kdy jsme se vlastně měli šanci něco
jako spolupracovat, tak to bylo až vlastně na dokumentu z Peru, že jo, taková vlastně taky zase příběh silnej, který vlastně vyústil v dokument, který se nazývá Boys 1970 nebo 1970, a to je příběh, který vlastně započal jakoby, nebo ukončil v nějakém daném momentě jeden běh jedné generace horolezců, který měli prostě jenom smůlu, protože byli na nesprávném místě, na nesprávný čas. Jo. Ale tu smůlu tam mělo spoustu dalších lidí, jo, protože přišlo zemětřesení a během toho nějakého 60-sekundového vlastně otřesu té země tam zahynulo a potom následkem třeba právě kamenné laviny, která byla spojená s bahnem, tak tam zahynulo skoro 70 tisíc lidí. Takováhle tragédie, která postihla Peru, ne poprvé, ale zrovna v momentě, kdy tam byli naši kluci, tak mě samozřejmě ta tragičnost, ta je jedna z věcí, která nás vždycky nějakým způsobem se dotkne, a to je hlavně kvůli tomu, že máme sami strachy o ten život, že co můžeme udělat pro to, aby jsme tomu předešli, jo? A neodešli na tu věčnost zbytečně brzo. No a zjistíme, že nic, jakože v podstatě tohle je nějaká empirie, kterou neumíme ovlivnit. Já jsem se protnul s tím na tomhle tom filmu, protože on připravoval vlastně ten jakoby historický podklad, zpracovával ho jako scénář k tomu dokumentu, a nejjednodušší je asi podívat se na ten samotný dokument, protože tam vlastně je odražena i jeho stopa, nejenom výborná kamera třeba Tomáše Galáska, ale prostě ten příběh je tam tak spojený, tak, aby prostě bylo tam jak emoce, tak byla tam i nějaká radost toho života, která vlastně je důležitá, že, pro ty další prokačovatele. Společný kamarád a skvělý člověk Zdenda Hrubý. Co Zdenda pro tebe znamenalo? Tak jako, když tam mám jako použít jedno slovo synonymu, tak to je kámoš, že? Jako byl výborný kámoš. A já jsem si na něm cenil spoustu věcí, protože to byl zase vícevrstvý člověk, který vlastně uměl být výkonný a opravdu výkonný na několika frontách, no, což jako nebejvá. Protože dost často, když zázrak je, když výkonný člověk aspoň na jedný. Jo, to není taky samo sebou, a dost jako je matláku, který neudělá ani to. Ale teďka, dobře, takže pojďme ke Zdendovi. Takže Zdeno už ten měl, a to vlastně, co já můžu jako říct, tak měl výbornou vlastnost, a to, že já tomu říkal, že od Pána Boha měl nezaslouženou vytrvalost, zarputilost. A proč nezaslouženou? Protože někdo o to musí dlouze jako pracovat a tak dále, a on ji prostě měl od Pána Boha daný. A tuhle svoji zarputilost a výdrž dokázal ve všech směrech, který dělal, to znamená jak pracovních, kde to ještě podpořil tím, že byl chytrej. To taky bylo nezasloužený. Proč někdo je chytrej a někdo prostě je naprostej tupohlávek? No, nevíme, jak to prostě ten Pán Bůh rozděluje, ale tady se to sešlo. Takže jeho vlastně dovednosti jsem teďka jakoby opsal, plus vlastně v těch horách byl to parťák, na kterého bylo jako veskrze spolech, ale to já si vždycky vybírám. Jo? A jako i pro ten běžný život mě vždycky na něm jako bavilo to, že bez toho, aniž by se povyšoval, tak dokázal a měl ještě i tu mentorskou schopnost věci složitý jednoduše i pro ten můj omezený mozeček jako předat, tak abych to byl schopný pochopit. Jo. A takže on byl pro mě i pokladnice a inspirace jako spoustu věcí, kdy mě otevíral oči, takže jako mě chybí. Jo. Je to prostě něco, co už se nedá zacelit, ta jeho nepřítomnost, ale v každém případě já se koukám zpětně zase na ty okamžiky, co jsem mohl vlastně s ním proběhnout v tom životě, a je to hodně chvil, a na ty já vzpomínám. Obrovské téma, nádherné téma Antarktida. Jak na tebe zapůsobila? Hele, jako prostě Antarktida je naprosto nezaměnitelná, barevně vlastně výjimečná, protože nezaměnitelná s čímkoliv. Ona díky tomu, že člověk opravdu tam má minimální zásah,
Dokonce ta Antarktida je sama výrazně chráněná tím veškerým prouděním, to znamená minimální i průmyslový spad, tak já se jenom teďka okamžitě vybavím ty obrovský kry, který třeba se utrhnou od vlastně okraju toho ledovce a plujou jak opravdu loď, takový bludný holanďan bez kormidelníka, a teďka jsou tam všechny odstíny modři v ní obsažený a to prostě už nikde jinde nelze vidět, jo? To, kde jsem se vlastně za těma horama vydal, tak tohle je něco výjimečného. Bude se tam ještě vracet? Já to ještě vrátím, jako já nemám averzi vůči lodi, nebo k lodím a případně jako kapitánu. Jo? To je prostě taky specifická jakoby, skupina lidí. Vzpomeňme si třeba na Rudu Krajušnajdra, jako pro mě charismatická osoba, která mi vlastně naopak jako nabídla ten pohled. Já jsem tam měl původně jet s Rudou, že, na Antarktidu, ještě s Viktorkou, jako s dřevěnou lodí. No, s Rudou jsem prostě v dobrém vlastně vztahu, já ho mám rád a díky němu se mi i tahle možnost pohledu na tu Antarktidu otevřela, jo, protože on mi říkal, hele, pojď tam jsou nádherný, obrovský kopce, ale ono o tom se vlastně moc jako nevědělo, jako že se tam dá takhle líst, jo, jako podél toho pobřeží, že tam je prostě vyrůstají obři, který vlastně z té hladiny nula najednou mají třeba přes 2 kilometry, to je prostě, to tady nemáme ani v Alpách pořádně, jo. Takovýhle stěny a jedna vedle druhý, jsou tam i větší kopce. Takže co jste v té Antarktidě vlastně vylezli? Hele, ono to je složitý jako vysvětlovat lidem, když vlastně oni nemají o tom obecně jako vlastně moc nějaký velký povědomí, co vůbec tam jako je za hory, že jo. Musíme si uvědomit, že to je zaprvé v antarktických podmínkách. Jestli to nevíme, tak jako to je lednička naší země, kde se mění hodně rychle počasí, nehledě na to, že i ta samotná logistika, vůbec jak se tam dostat a informace o tom, co tam vůbec je, to je jedna z problémů, který vlastně řešíte to na místě, to znamená, tam nikdo nemůže vám dopředu říct, jak se tam máte dostat, jo. To je jako jenom vylíst té lodi a překonat třeba tu bariéru toho padajícího ledovce, který se tam odštípává v blokách, třeba má 50-100 metrů, no tak to je jedna z věcí, která má ten svůj otazník, pak dobře, jdu konečně líst nějaký ten kopec, to už jako lidi si možná dokážou představit, ale přesto Antarktida zase je specifická, protože když to má ten přímořský charakter, tak je tam vlastně neuvěřitelný problém s tím samotným sněhem, ten je nadýchaný, přemrzlý, jo, takže to je takový hrabání se jak v cukrový vatě, jo, to zná, člověk má pořád pocit, že může hrabat až do Austrálie a pořád se něčeho nedrží. Je to naprosto diametrálně odlišný, než známe někde z Alp, z Himaláje mě tam ta zábavnost baví, to znamená, co jsme tam vylezli. Vylezli jsme tam kopec, který jsme pojmenovali Monte Samila. Kdybychom skočili z teplého jihu na chladný sever, láklo by tě něco na severu, na ten druhé protipólu, Arktidy, teda myslím. Ale určitě třeba tam mám, jako se tam chci podívat spíš jako třeba k těm bafinům, jako do těch východních fjordů, na bafinu v ostrov. To je jeden z takových mojich zatím nesplněných, nejenom cestovatelských, ale i jakoby lezeckých cílů. A určitě to jako si ještě naplním. Jo. Tam otázka je, že to období, kdy vlastně se tam dá jako nějak rozumně líst, tak je vlastně červenec, jo, červenec, srpen, to je kvůli tomu, kdy tam vlastně rozmrzne ten oceán a dá se tam líst a je to poměrně krátký období. Máme tady 3 krásné knížky, v čem se liší? Ale ve své podstatě ani v jedný nic není, ale to je základ. Lidi to asi mají rádi, že tam je hodně obrázků, já tomu říkám záchodový čtivo, protože je tam hodně obrázků a občas se lidi začtou. Ty jsi krásně skromnej a možná bylo prima taky vytáhnout vlastně ty úspěchy horolezecký. Co se podařilo, nějaké zlaté cepíny? Ale zlatý cepíny, ono horolezectví samo o sobě je prostě neměřitelný sport, je to o nějakým krasoletu, jo? To znamená, že já nedokážu posoudit
za ten třeba rok se udělají překrásných několik výstupů, které jsou fakt jako takový, který mají svoje kouzlo a přesah i pro tu další, vlastně ty další následovníky, že jsou zapsaný a jsou zapsaný jako hluboko vlastně nějaký ty historii toho lidského snažení, což je fajn, ale že bych mohl říct, že tenhle ten je nejlepší nebo tenhle ten je horší a tak dále, to neexistuje. Tak se to nedá jinak vzít, než že když se něco podaří a vidíte ten nádherný kopec, sám o sobě je kouzelný, já jsem si ho vždycky vybíral podle toho, že se mi líbily tvarem ty stěny a uděláte tam prostě nádhernou linii od spoda nahoru, tak je to kus nějakého uzavření vlastně toho i toho cyklu, toho snění, té realizace a vznikla tam prostě nějaká linie, která má svou nějakou hodnotu a má hodnotu pro ty, co se všichni na to později podívají. Takže to je něco, co bych takhle obsal, takže zlatý cepíny, jako hurá za ní, já je nepodceňuju, že by to bylo něco jako na běžícím pásu, ale že jsem je dostal, jo, super, je to celosvětový ocenění, jako nejvyšší vlastně cena za ten náš jakoby nějaký počin. Maro, co jsi vlastně profesně a kam jdeš dneska do práce? Ale mě naučili, že nesmím říkat, že jsem flákač, jo? Že to je prej blbý, že to vyznívá špatně. Já si vždycky z toho dělám srandu, protože jako flákat je strašná dřina. jako pekelná dřina. A co se týče pracovní, no tak abych se nazval vrcholový sportovec, tak jako s vrchama má možná něco společného. Na druhou stranu samotná ta příprava na to, abych byl schopný předvíst nějaký výkon, s přibývajícími lety samozřejmě je to těžší a těžší, jo, udržet se v nějaký jakoby fyzický kondici a psychický, že se mi vlastně ještě chce. Profesně, co já dělám? Já se snažím, jak jsem říkám, nic nedělat, ale stojí to strašně úsilí, abych mohl dělat to, co chci, to znamená hrát si. A hrát si znamená pro mě odjet na výpravy. A jelikož za to, abych jako někam, když někam vylezu, tak tam za to přímý peníze žádný nejsou. A což je dobře, protože motivace nemá být dostat peníze za to, že někam vylezu nebo udělám komerční nějaký výstup, kde vlastně ve své podstatě už to prodávám předem a vlastně si i kupuju vlastně i tu pravděpodobnost daleko vyšší, že to vlastně vystoupím nějakým výstupem, který už je dávno prošlapaný a je jedno úplně jak. Tak mě úplně to jedno jak není, jen pro mě nejdůležitější tím, ten výstup províst tak, jak si ho představuju. A to znamená s nějakou etickým navázáním, nějakým kodexem. Ten partner vlastně zahraniční se podařilo? Hele jo, tak ono to je, všechno je běh. Všechno je běh na dlouhou trať. Ono vlastně ve svým podstatě, že by jen tak jako přišli ze zahraničí a začali říkat, hele, ty jo, ten náš kluk, ten váš kluk, jako ten nás tak zajímá. Základ všech zahraničních firm je nejprve si podporovat to domácí prostředí, logicky. Jo? Já myslím, že to zaslouží mi klidně prostor, vlastně můžeme jmenovat tu firmu zahraniční. Jo, jasně, tak jako to je jako to víceméně se mnou spojený už jako leta, jo, takže já mám prostě švýcarský mamu, což je vlastně tradiční, že víc jak 150 let vlastně tradiční firma švýcarská. To je prostě ten top mezi těma výrobcema toho outdoorového vybavení. Máme zimu, doba jizerský 50-ky, co mára, běžky, sjezdovky, skialpy. No tak, protože tato zima je vlastně úplně specifická, že jo. Máme rok 2021 a jak divně jeble skončil vlastně ten minulý rok, tak on zase ještě dál pokračuje. Takže co já, lyže a běžky, no tak doufám, že za dva dny teďka odjíždím na Sicílii do tepla. Takže já nemám náladu teďka moc jako se zdržovat teďka tady v českých zemích, zvlášť když mi ještě vyhrožujou to, že mi zavřou všechny okresy a pořád mě straší něčím. Jo. Takže já chci zase se svobodně nadechnout a dokud nezavřou celou Evropu a svět, tak pojedu za tím svobodným nádechem, jo, a mě to nevadí, jo, protože valná většina lidí v létě má teplo, že jo, a já zase mrznu, takže někde v horách, takže jako sněhu mám plný zuby, co se týče lyžování, který mám rád, tak
tak to, že vlastně asi ta sezóna je odepsaná, to přežiju. Pojďme do finále, jaký jsou tvý lezecký vzory nebo vůbec osobnosti, který jsi potkal, s kterýma se spotkal, který si vážíš? Nejen horolezci, ale z různých klidně profesí, zajímavý osobnosti, co tě ovlivňuje? Hele, jako já jsem měl jsem takové svoje dětské hrdiny, některý jsem potkal, třeba právě shodou okolností, když jsem se koukal do počítače, jsem tam našel zase fotky, ještě jsem dělal i nějaké nahrávky, ještě právě s Radem Kuchařem, ale pak jsem měl jako samozřejmě ty, které už jsem nepotkal a zůstaly mi jako hluboko zarytý v té mysli, v té podobě, že jsem k ním jako nějakým způsobem zhlížel a ne to, že by byli takový tak výjimečně něčím až do dneška jako přesahujícím, ale tou myšlenkou, jako, kterou byli schopni tenkrát uchopit. Jo. To znamená, že v té době, jak se byli schopni jakoby zorientovat a za čím si šli, protože to je hrozně ta motivační záležitost, jo, pro mě. To znamená, že si to našli v danou chvíli, byli schopni přes všechny ty protivenství projít a byli schopni uspět. Jo. To je jedna z věcí, která je přenositelná na jakoukoliv dobu a to byl třeba Gaston Rébifa, takový ty nádherný hvězdy a bouře, jako já jsem si tenkrát snil o těch Alpách, které byly pro mě ne tak často dosažitelný až později, jako když jsem už začal být větší a mohl jsem začít vyjíždět do těch Alp. Jo. A nebo třeba to, kde už mi jako lidsky hodně byl blízký, tak to byl třeba Hermann Bull, jo, s tou svojí i schopností předat informace naprosto lidsky. A ten jeho příběh mě se hrozně líbil, že prostě kluk tamhle někde z Innsbrucku, prostě, jo, prostě víkend, dobrý, tyve, drapnu kolo, tyve, a jel, tyve, prostě pod kopec, rychle vylíz, v neděli večer, v pondělím ránu, tyve, prostě zaparkoval zase to kolo, udělal tu práci, kterou tam musel vykonat, tam dělal nějaký, já myslím, že byl pak nějakým servisu, jako lyžařským servisu a tak dále, tak prostě vykonal, že jo, odpočinul si přesně teď a už zase potom přemýšlel. A takhle to se mi líbilo, protože mi to připadalo, že do toho se můžu vejít, do takového rytmu. Pak jsem zjistil, že musím pro to dělat něco trošku víc, jestli chci zase někam tu káru popotáhnout dál. Kdo mě se strašně moc vlastně mě líbil potom dál, i z těch, který vlastně opravdu byl už zase o generaci dál, než třeba Hermann Bull nebo Gaston Rébifa, tak to byl právě Doug Scott, který minulý rok odešel do věčných lovišť s tím, že už odešel jako kmet, jo, takže jako smutek s tím, že nebude tady další dnů a že ještě neřekne spoustu parádních slov, ano, ale on to stihl, takže tam není prostor pro nějaký, že by nenaplnil ten svůj pohár. Mára, úplně v závěru musíme, co plánuješ, kam se chystáš, na co se těšíš? Na to mám jako poměrně standardně připravenou odpověď, protože co plánuju, přežít, jo, to je důležitý, že v současné době všechny tyhle a na báze, co se tady na mě hřítějí, ale ne, teďka vážně. Na jaře doufám, že Nepál otevřou, už teďka vlastně se tam dá vjet, takže mám na jaře vymyšlený zase krásný kopec na vylezení v tom centrálním Himalaji, tam je jedna neslezená stěna, takže tu bych chtěl zase zkusit prostoupit, jestli jsem si to dobře vymyslel, to uvidíme, jo, to vlastně to se sklízí až na místě. No a pak mám další sen, takže to je na Barunce, já se nebojím o ten kopec, kdyby to někdo vylezl pomalinko přede mnou dřív, no, tak mu to přeju a těch kopců je tam mraky, takže já se jenom přeskočím i v tom údolí na další. Takže na tu západní stěnu Barunce, tam bych to chtěl zkusit prolíst, no a alpským stylem, to znamená ve dvou, s radárkem, grohem, takže snad nám bude v tom případě tam můžeme třeba použít, tak toho budu, tam můžeme mít, jo, tak to je takový ochránce tohle místa, ale i když je tam zastoupený všechno to božstvo, já se modlím radši ke všem, protože nevím, kdo bude doma. Takže to je jedna věc a pak v létě, tam mám už letitej sen a až teprve teďka jsem vlastně získal na to nějakou víceméně bych řekl, ne odvahu, ale takový vědomí toho, že by to mohlo jít.
protože jsem hledal pořád kudy a jak. A to je na Mašebrum. Mašebrum to je kopec, který v okolí chodí všichni pod K2, pod Bropík. A všichni na to koukají a vidí, že to je nádherný kopec. Jo? On nemá tu... souhlas. Ten bonus tý 8000ového kopce, ale je těsně pod 8000. A jeden z takových jenom ukazatelů toho, jaký je to kopec, tak je to průšvihový kopec, sakum prdum, protože vylíst nahoru je jedna věc a jak se dostat dolů je druhá věc. To znamená, budu muset slíst někam na druhou stranu do Huševely z toho Baltora, když se to podaří. No nicméně ten kopec naposledy byl vylezený vlastně před 30 lety. V Česku? V Česku. V Česku, co si jako vylíz. No, teďka jsem šel na Sněžku a s dětma a těsně pod vrškem jsme to museli vzdát, protože moc foukalo. Takže jako líz nás na písku, že jo, tady prostě tady bude nádherně, že jo. My máme to naše malé Česko je tak jako bohatý na ty skalní terény a na tu romantiku, že jako kdybych nevěl nikam, tak jako je to prostě tady je nádherně, jo, a to lezení je tady výjimečně krásný, jo, výjimečně krásný a já si ho užívám. Ty seš provázaný s hudy sportem, nebo seš hudy? Já jsem taky hudy. Já už jsem hudy. Já už jsem tam vlastně spíš jako takovej internář, jako jeden z té součástí, protože jako ta smlouva spolu, co jsme vlastně udělali, nebo respektive co máme vzájemně, si děláme za dobře. A já doufám, že to cítí i oni tak, ale asi by mě vyhodili už dávno. Tak to už máme víc. Podle mě to bude tak 20 let. To není málo, to je docela dost. takže tam ta spolupráce a i ty lidi, a ta atmosféra, ten duch toho, co vlastně tam předal Jindra Hudeček, tak to tam pořád je a to je firma, která má pro mě, nebo prostě to je podnik, který má pro mě prostě srdcový nasazení. Jo. Jako to pořád jako jim to tluče tímhle směrem a to jako, dokud si mě tam nechají, tak já budu potichu vedle nich s radostí našlapovat. Krásná tečka.